zažije tenhle ten vzruch, ale potom spadne do jakýchsi kolejí a vytvoří se mu krásné koleje prostě zase toho manželského spokojeného života. Už nemusí mít Saturnina, páč mu tam, že jo, obsluhuje a vaří mu ta jeho žena, ta Barbora. No. Ten váš Slabihoudek, ten Saturnina taky miluje, stejně jako tu ženu? Nebo jaká je to láska, nebo jaký je vztah mezi nimi dvěma? No, on ho považuje jako nutnost, podle mého názoru, právě protože ženu nemá, ale zároveň se děsí, co zase vyvede. Jo. Takže on vždycky, když Saturnin přijde a řekne, třeba mám báječný nápad, tak on už ví, že se děsí. Jo. Takže v tom je takový, já nevím, je to takové zvláštní, že Saturnin se stará o to Slabihoudka, jako by to byl takové nedospělé dítě a zároveň ten Slabihoudek k němu má vztah, jakože musí hlídat nedospělé dítě v podobě těch nápadů toho Saturnina. Jak se vám líbil Saturnin? To je taková otázka, Saturnin se jim moc nelíbil. Víte, ten problém není ani tak Saturninově vládce a tak, ale já se vám, že ve zpracování té látky, protože vlastně to představení je stylově velmi neurovnané, je tam tak trochu jako když pejsek s kočičkou vařili dort, tak všechno, čemu by se mohli lidé zasmát. A teď by to asi bylo na delší povídání, které nás jistě čeká na těch analýzách, ale to už asi není tak jako na tu jednoduchou odpověď. Obávám se, že tam není tak úplně moc co hrát. Ta režia jako scenografia se mi líbila a myslím, že jako je to těžké pro herce, když by hrali tako ráno, ale hraje prostě výborně. 3, 2, 1, 0, lift off. Lift off. 30 minutes after the hour. Letošní sezóna v divadle Arena je ve znamení Racka. A proč? Být s diváky v prostřed doby a pokusit se postihnout to, co visí ve vzduchu, abychom porozuměli sami sobě a době, ve které žijeme, říká Ivan Krejčí, umělecký šéf Arény. Proč se letošní sezóna jmenuje Sezóna Racka v Aréně? Tak jednak Racek je ten hlavní titul, který jsme chtěli nasadit. Trošku je to taky svázáno s tím dalším repertoárem, který máme, protože je to sezóna o slavných lidech, o slavných hercích, o těch, kteří chtějí být slavní, no a o tom, jak ti slavní taky žijí, takže ty životy potom tak moc slavné jakože nejsou. Říká se, že Racek je nestárnoucí, je to jistě pravda, v čem podle vás tkví ta nadčasovost pro dnešního diváka třeba například? No, Čechov to napsal tak, jak my žijeme a my od té doby, jak to napsal, neumíme žít líp, takže to si myslím, že tady klobouk dolů před tím pánem. No. Tak všichni vědí, že v Ostravě se v současné době hraje také v divadle Antonína Dvořáka. Považujete to za přínos nebo naopak? Já jsem tomu hodně slyšel, jako, že to je špatně. Proč ne? To je velké město, můžou tady být dva Rackové vedle sebe, tak velké hejno to zase není. Proč ne? Tak Rackovi už bude 100 let, kolik jste jich vy viděl? No, to je zajímavá otázka. No, do těch 10 to si netroufnu. Jaký máte vztah ke hře Racek? No, hodně osobní, tak je to moje první jako